Děkuji za pozvání předně. Ještě úplně na úvod, já si neodpustím, trocha osvěty, kopírování není krádež. A zaměňování těchto pojmů vede k fakt značnému zmatení. A nevím, asi už nevím, jak to mám někomu vysvětlit. Asi, že auto byste neskopírovali. Asi jediný, co funguje. Ale ty dva pojmy fakt jsou zcela odlišní. A když se začnou plíst virtuální věci a fyzické věci a přistupuje se k ním totožně, tak to má implikace, které prostě nebudou fungovat. Já se k tomu asi trochu dostanu, ale neodmyslil jsem si. No, můžeš se zeptat pro reagující teda na nevýrazně, jako že by si ta labe odpravená nebo něco takové. Přesně tak. No, ale tak to má spíš konotace, že jo, tak to jako kolokvírálně, jako hej, ty jsi mě vykrabl, jako mezi umělci a něco takového, jako, což samozřejmě pochází z nějaký něčeho, co používáme na základě toho, co na nás klade společnost, ale rozhodně to není nějaké hodnotící stanovisko. Tak já bych říkal rušení vlastností, k čemuž se myslím, že dostaneme právě potom i u dvou producentů něčeho, co se dá za rušení vlastností, když Karla a Kamila, co se týče jejich vlastní práce, jejich vlastní produkce, takže vlastně možná pokud tady máme nějakou věku, že ani se tý dichotomii nemusíme nadále pohybovat chtěně, můžeme jít na místě, ale ještě bych to právě protnul tady tím poměrně odlišným konceptem od těch dvou, když Mikuláš pléduje za to, aby jsme nesměšovali reální stavky a tzv. Virtuální stavky a neoperovali tím slovníkem, který máme naučený nebo osvojený pro ty reální stavky v tom virtuálním světě automaticky, tak ten koncept toho duševního vlastnictví pro mě může být tak, jak je v současné chvíli jako samozřejmě roztříštěný, ale tak, jak mu společně zřejmě rozumíme, tak může být jakýmsi klínem mezi tady těma dvěma oblastmi. K tomu se možná dostaneme skrz ty licence. No, velmi stručně. Myslím si, že je strašně důležité, jaké pojmy používáme, protože to, jaké pojmy používáme, ovlivňuje to i jak o nich přemýšlíme. Tak to byla jen poznámka na úvod, ale nechtěl jsem si tím nějak zaseknout. Jo. Já v tom svém příspěvku chci nějak shrnout koncept copyrightu. Přistoupím k němu z toho anglosaského pohledu ze dvou důvodů. Za prvý je podstatně starší, ten copyright prostě od toho roku 1710, statut královny Anny, je ten anglosaský. Řekl bych, že ten evropský koncept, který je trošku jiný, se vyvinul až v reakci na ten anglosaský, ale především ten anglosaský model je naprosto dominantní z hlediska současného internetu a z hlediska legislativy. Prostě zpřísňování copyrightů přichází z té Ameriky, stejně tak Facebook je americký, stejně tak domény jsou pod americkou jurisdikcí internetový a ten anglosaský koncept copyrightu je to, co dominuje třeba v obratech firem, ve filmovém průmyslu a všem dalším. Takže já jsem to zúžil na tenhle anglosaský, mohli bychom se pak dlouze bavit o těch rozdílech, ale myslím, že pro tenhle panel to stačí. A jak teda já vnímám copyright, co pod ním chápu, státem udělovaný monopol na šíření, kopírování a remixování uměleckého díla. Je to důležitý především proto, že copyright není v tomhle konceptu přirozené právo, není to tak, že by člověk protože něco stvořil, tak bylo samozřejmé, že on může omezovat ostatní lidi, ale je to nějaký státem udělovaný privilegium. To je první věc. Druhá důležitá věc, sice primárně získává autor, ale je převoditelný přinejmenším v té majetkové části na nakladatele, vydavatele, dědice, další skupiny. A to má dost daleko sáhlé implikace. Vlastně většina excesů, který s copyrightem souvisejí, vůbec není spojovaná s autorama, ale právě s majitelama kopírovacího monopolu. A to základní zdůvodnění na copyrightu je v anglosaském pojetí, aby se skloubily dva zájmy veřejnosti.
První zájem, aby vznikalo co nejvíc uměleckých děl v co nejlepší kvalitě. A druhý zájem, aby bylo možné co nejvolněji ty díla šířit, sdílet a vyměňovat si mezi sebou. Hodně o tom se bavili už tady autoři americké ústavy. V americké ústavě je přímo zakotvený, že copyright se nesmí prodlužovat do nekonečna, protože by zjevně nedostal tyhle funkci, která má být primárně motivační. A vůbec se tam nemluví o nějakém právu autora na odměnu. Cíl je prostě motivovat lidi, to znamená copyright jako nástroj toho, aby byli umělci motivovaní tvořit, a současně už si ty zákonodárci tehdy uvědomovali tu druhou stránku. Pozor, veřejnost chce si ty věci vyměňovat. Třeba příklad je, proč jsou knihovny tolerovaný i v rámci copyrightu. Prostě zákonodárci si tehdy řekli, tohle je důležitý, to potřebujeme, a prostě ten copyright se na ně vztahovat nebude. Dokonce i ty poplatky za půjčování jsou mnohem starší než knihovny a mnohem mladší než copyright samotný. A kde já vidím hlavní problémy copyrightu, za prvý si myslím, že to přestal plnit ten deklarovaný účel, kde se to dá snadno doložit, strašně omezuje remixování. Dneska je hrozně těžký používat tu tvorbu, která už vznikla, a nějaký pozměnit a vyvinout dál. Příklad, písničky Beatles jsou prostě dneska pro několik generací už klasika, ale pořád nesmíme změnit písničku Beatles na svoji vlastní písničku a hrát ji tak na koncertu. Furt je tohle samo o sobě ilegální. A když to chceme udělat, tak musíme odvádět nějaké poplatky skrz osu majitelům copyrightu na Beatles. A byrokracie je kolem toho docela složitá, ale především mně to přijde naprosto nepochopitelný, proč věci, které jsme celý život poslouchali a jsou součástí naší kultury, nemáme pod svojí kontrolu a nemůžeme s nima nakládat. Což teda souvisí s tím, že je zcela zjevně příliš dlouhý a neustále se prodlužuje. Dokonce teďka Evropská unie asi před dvěma rokama prodloužila copyright o dalších 20 let na 70 let po smrti autora. To znamená, že dneska je trvání copyrightu cca 100 let od vzniku díla. Což asi fakt Johna Lennona nepřiměje k tomu, aby napsal víc písní. A Česká republika tehdy, když se to projednávalo v Evropské unii, konstatovala, že to jako prospěje jenom těm teda firmám, co to vlastní, ale stejně to prošlo. Jsem byl jen z málo zemí, co byly proti tomu prodloužení, ale tam není právo veta, takže to prostě prošlo. Důležitý si uvědomit, že copyright historicky vždycky souvisel s nějakou mocenskou převahou a kontrolou, dokonce až cenzurou. Třeba dobrý příklad je dokonce od nás, kdy nějaký král nebo panovník český uděloval právo nějakému umělci napsat kroniku. A řeknu, když ji vydáš, tak ty budeš jediný, kdo teda bude moct ty rukopisy dál prodávat. S jedinou podmínkou, já si to přečtu dopředu a dám ti to svolení to vydat. A vlastně historicky to takhle fungovalo. Copyright vzniknul i v té Anglii právě proto, že královna si chtěla uzurpovat moc, zakázat vydávání nějakých děl. Pak zase tam byly mocenské spory mezi královnou a parlamentem. Ale bylo to tradičně tak, že přesto, že se udělilo nějaký zákonní privilegium nějaké skupině, konkrétně v té Anglii Stationers Company, která měla starosti hlídání toho, že se tiskne jenom to, co má licenci, tak na oplátku nějaký autority měly možnost kontrolovat to, co se tiskne. Jakmile je všechno, co se tiskne, nějak licencovaný, tak je možný zřídit úřad, který bude teda dohlížet na ty licence. A ve světě internetu je copyright nevyhnutelný bez masivních zásahů do občanských práv. Prostě sdílení přes torrenty nezastavíte přes sledování všech lidí. A ostatně už se to začalo dít. Třeba data retention je klasický způsob, kde zákon určený k boji s terorismem slouží k chytání pirátů. A problém velký je u nás, že se za veřejné peníze vytváří díla,
i třeba velký filmy dostávají velké dotace, ale pak ty díla nejsou svobodně šiřitelný a ještě stát vynakládá další prostředky za stíhání lidí, že je sdílejí. A já vidím obrovský problém to, že je copyright jako default a jako standard. To znamená, všichni, cokoliv je vytvořený automaticky copyrightovaný, i když často už se vedou copyrightové spory i o denní zprávy a takovýhle věci, co jsou explicitně vyňatý, nebo Hrad.cz má na svých webových stránkách copyright, i když je to ze zákona úřední dílo, a nebo ministerstvo kultury si dalo copyright do loga, to mně přijde úplně zvrhný. Ale to, že to default přináší další problémy třeba s osiřelými dílami. Prostě spousta tvorby, kterou by autoři rádi uvolnili, tak není možný použít, protože není možný dohledat autora a dostávám se do slepý uličky. A pak bych se chtěl dotknout i toho přechodu vlastně k fyzickému světu. Těch pozic, ze kterých je copyright kritizovaný, je strašně moc. A já se vlastně stotožňuji s podstatnou částí, úplně se nestotožňuji s tou komunistickou, protože já spíš termín duševní vlastnictví moc nemám rád, já říkám spíš virtuální vlastnictví, ale libertariánská kritika třeba Strana svobodných občanů, vlastně klasicky, má tezi, že copyright nemá být garantovaný státem. A je to vidět na tom, že copyright je stát zjevný omezení vlastnického práva. Vy si koupíte knihu a nesmíte ji skopírovat a dát na internet. Vy si poslechnete písničku a nemůžete ji zpívat. Vy máte nějaký svůj majetek a stát přes copyright omezuje to, jak s ní můžete nakládat. Samozřejmě komunistická kritika je jasná, že to se to hodí dohromady s vlastnictvím obecně a má se zrušit to soukromí, tak se zruší to vyšší. Ale tam je, co je tam důležitý aspekt třeba u té komunistické, je, že teda aspoň to, co je vzniklý za ty veřejné peníze, rozhodně by mělo být veřejný. To by se řeklo z těch levicových pozic hájit zcela bez problémů. Asi z pravice. Pak je tam ten aspekt vynutitelnosti a co jsme ochotní jako společnost udělat pro to, aby jsme ten copyright vynutili. Prostě jestli jsme ochotní, aby veškerý provider museli kontrolovat veškerý internetové komunikace, aby jsme práva, které máme v reálném světě, to znamená listovým tajemství, práva na soukromí, obětovali pro to, aby jsme ten copyright vynutili. Prostě, kdyby jsme chtěli vynutit copyright, tak to znamená IP adresy na jméno, prostě přístup k internetu registrovaný na osobu a konec listovního tajemství. Bez toho to prostě nepůjde. Bez toho, abyste se dívali do mailu, nezjistíte, jestli si lidi ty knížky mezi sebou nepustili v PDF-kách. A pirátská kritika, kromě toho, že teda přejímá řadu těch aspektů, co jsem zmínil výš, se staví na tom, že to vlastně rozhodně není tak demokratický, jak se to tváří. Ten způsob, jakým byl copyright prosazený, prostě nikdy neměl většinou podporu, ale vždycky ukázalo se, že otcové zakladatelé USA, když vytvářeli koncept copyrightu, tak vůbec je nenapadlo, že by mohla menšina převálcovat většinu. Ale ukázalo se, že když ta menšina má velký peníze a ta většina má velký transakční náklady, aby se tomu postavila, tak je to poměrně snadný. Takže takhle okrajová věc, jako copyright, vlastně bylo možné jí prolobovat skrz zájem úzké menšiny. A druhá věc, co je pro mě teda velmi podstatný, že jenom technologickou změnou se změnil zákon. Dřív se copyright vztahoval na nakladatele, na vztah autora a nakladatele. I Viktor Hugo, který vlastně prosazoval autorské práva v Evropě a Bernskou úmluvu, říkal, my potřebujeme posílit práva autorů vůči nakladatelům. A jenom technologickou změnou, to znamená tím, že tím, kdo kopíruje, přestala být ta firma, co lisuje ty CDčka, ale každý uživatel internetu, najednou začal copyright bránit korporace proti jednotlivým uživatelům. A já si myslím, že je velmi problematický, když se změní reálný význam zákona bez toho, aby se o tom znova hlasovalo. No a v reakci na ten excesivní copyright
vznikly právě licence Creative Commons. Jak fungují? Fungují jako skládačka. Jsem tam dal těch pět základních symbolů, ze kterých se dají sestavovat. CC, to znamená, že je to licence Creative Commons. BY je uveď autora. Vy můžete, a můžete použít vlastně libovolnou z těch značek. SA, Share Alike, je zachovejte licenci. NC, non-commercial, to znamená pro nekomerční použití. A ND, non-derivatives, to znamená nevytvářejte odvozený díla. Takže vy tímhle dost jednoduchým způsobem můžete u toho svého díla specifikovat, co si vy představujete, aby se s tím dílem, jak s ním mají lidi nakládat. Prostě když tam dáte buy, tak říkáte vždycky neuvádějte, když tam dáte SA, tak zachovejte licenci, NC nekomerčně, ND tam nedělejte odvození. A je to teda způsob, jak vlastně ten copyright zredukovat na pro vás chtěnou úroveň. U software vlastně podobnou roli má GNU, GPL, kde důvod, proč to vzniklo u toho software, bylo, že bylo strašně moc programů s velmi podobnýma licencema, ale nebylo možné, aby na sebe navazovali, protože ty licence měly drobné odlišnosti. A tím, že vznikla jedna univerzální, která asi neskoupila se 40-50% svobodného software, tak se ten proces dost zjednodušil. A co je důležité si uvědomit, jsou tam vlastně dva základní přístupy. První přístup je CC0. To znamená, já to, co jsem vytvořil, dávám do public domain a ať si s tím dělá, kdo chce, co chce. Public domain to znamená, že je to volná tvorba, jako kdyby na ten copyright vypršel. Prostě napíšu článek, dám tomu CC0 a každý, dokonce i mě nemusí uvádět, prostě může skopírovat jakoukoliv část a hodit jí do reklamy, prostě udělat s tím úplně cokoliv, vydat to knižně a prodávat cokoliv. A CC by SA, nebo to GNU GPL, je takzvaně virová licence, nebo vlastně legální hack copyrightu, kdy Richard Stallman a Lawrence Lessig, co to vlastně vytvářeli, tyhle koncepty, se zamýšleli nad tím, jak to udělat, aby v tom systému, kde je dneska copyright norma, a ještě k tomu dochází k masivnímu technologickému obcházení toho zákona a uživatelských práv. Jak to udělat, aby jsme vlastně hackli ten systém těma svobodnými licencemi. A tím, že se do těch licencí přidá to SA, to znamená Share Alike, tak kdykoliv ta komerční firma nebo kdokoliv jiný použije ve svém díle kus toho vašeho díla, když to zremixuje, tak musí zachovat licenci a musí to uvolnit. To znamená, vy napíšete článek, nebo spíš natočíte třeba video, nebo uděláte písničku, ale když ta písnička má být použitá ve filmu, tak ten celý film, pokud je to by SA, CC by SA, ta vaše písnička, tak celý ten film musí být copyleftovaný. A takhle by to teoreticky mělo vlastně pokračovat. A kdyby se podařilo prosadit tenhle princip, že ty veřejně placený díla budou licencovaný tímhle způsobem, tak velmi rychle by se ten copyright rozsypal, protože prostě filmy by na sebe navazovaly a vlastně čím dál větší procento kultury by přešlo do té volné licence. Takže tohle je takový jako legální hack, který ty Creative Commons přinášejí. Já se velmi rychle blížím k závěru. A jenom teda, co podle Pirátů by mělo směřovat k tomu, aby se ten současný stav změnil a zlepšil. Za prvý teda, my nemáme nic proti morálním právům autora, to znamená právo být uváděný jako autor a právo zveřejnit dílo, protože rozhodně nechcem nikoho nutit k tomu, aby díla zveřejňoval. Druhý krok, legalizovat nekomerční sdílení, protože už jenom z toho argumentu nevynutitelnosti. Prostě bez legalizace nekomerčního sdílení je buď bude zachovaný současný stav, kdy vlastně je obrovská ignorace toho práva a jednotlivý excesy vůči jednotlivcům, anebo přijde prostě nějaká dystopie, kde,
kde prostě bude posilovaný ten velký bratr a tresty budou čím dál přísnější. Za porušení copyrightu dnes můžete jít do vězení na 8 let. Tam prostě už skoro není jako kam to zpřísnit. Můžete dostat 8 let za, na tvrdo za pirátství. A stejně prostě se sdílí prostě masivně jako miliony lidí v České republice. Takže podle mě jediná cesta je povolení toho nekomerčního sdílení. Zkrácení komerčního monopolu, se můžeme bavit o tom, na jakou dobu, podle mě by ve většině případů stačilo klidně 5 let, ale je to k úvaze. Povinnost registrace při nejmenším po už nějaký krátký době, aby se vyřešil problém s osiřelými dílama, aby to přestalo být norma. A pak mnohem jasněji povolit odvozený díla. Dneska je hodně sporů i o takové věci jako satira, parodie, který by vůbec s ním copyrightem podle mě neměl být postižený. Často jsou vlastně spory ohledně svobodu slova. Takže povolit odvozený díla, zákaz derma, to znamená zakázat firmám, aby zákony obcházely přes to, že si tam dají nějakou svou technologickou vychytávku. Dneska je to přesně obráceně, je zakázaný obcházet derma. Takže člověk, když se chce domoct třeba svého zákonného práva vytvořit si kopii pro vlastní potřebu, tak tím porušuje zákon. A teda klíčová věc, aby díla za veřejné prostředky byly svobodní.